Mnohadenní úsilí organizátorů spláchly lijáky, které se nad Trnavou prohnaly těsně před startem úvodní rychlostní zkoušky. Kvůli regulérnosti musela být soutěž dokonce zkrácena o jednu rychlostní vložku. Tam byla trošku komplikace na té jedné trati, že nám voda zničila fotobuňku, tak jsme museli tu jednu rezetu vypustit. Závodníci, kterých se na startu sešlo skoro 150, absolvovali 3 rychlostní zkoušky. Na rozbahněných tratích ze sebe museli vyždímat to nejlepší, co v nich je. Když to velice zkomplikoval, velmi to klouže, je to buď a nebo, ale rozhodně dá se v tom jet. A i když druhá rezeta, tu jsme museli zkrátit, protože už to fakt bylo docela masakr. Ale říkám, dá se to jet, takže je to, každý to má stejné, dá se říct. Je to strašně zrádný a ten dešť to fakt zkomplikoval. Je to skoro nesízný v určitých místech, fakt se musí dávat pozor a je to o každý chybičce, která tady může být hned. No. Čtvrtý závod seriálu opět potvrdil vysoký standard zlínského podniku. Na startu se znovu sešla celá česká špička. Letos ten seriál si myslím, že zase je úrovňově o krok dál. Organizačně je to stabilizované, funguje to, jezdí na každý závod cirka 200 jezdců, takže v tomto směru není problém, no akorát to počasí by mohlo být lepší. Tak VBC je vždycky dobrý, mně se to líbí, není na co si stěžovat, objíždím závody, si myslím, po celém Slovensku, republice, nějaký světový poháry a tohle je prostě paráda. Organizačně není co vytknout, jezdím sem rád. Úroveň je velmi vysoká, kluci jedou rychle, mladí nás začínají honit, takže prohání a nás a máme co dělat, aby jsme to umotali. Vítězem závodu se po součtu času ze 3 testů stal olomoucký Pavel Čep, který jen o půl vteřiny porazil želechovického Michala Červenku. Jemuž patří v průběžném pořadí šampionátu první místo. Další závod je na programu 6. září ve Zlíně.